Ahoj, ahoj, kde pak to jsme? Ahoj, jsme tady na věži hradu Helfenburg, teda toho, co z něj zbylo, teď je to taková krásná romantická zříceněna Helfenburg. Jo, to založili Rožumberkové tady, aby mohli chodit na ryby. 13 něco, že ve 14. století a v 17. opustili tento hrad a od té doby je tady takhle chátra a je z něj krásná romantická zříceněna. Zříceniny jsou stejně nejlepší. To jo, to co se stave ptíče? Asi taky myslím, že hrady a zámky jako stárnutím jako spíš zrají, než že by se s nimi dělo cokoliv jiného. Je to prostě hezký, no. Jo, jo. No, mystický. Teď se můžete podívat, v jaký vešce jsme. Všechno možný, dubská lhota, tady je vyhnáška, vysoká hrájek, Bavorov tamhle, kde by byl, kde jsou Vodňany. A tady jsou Vodňany. Tímhle směrem. Co tam je? Vodňany, tímhle směrem. Vodňany, no, takže kdyby byl ten Bavorov přehozený s těma Vodňanama, že jo, tak už by vypadalo na slibný začátek. Tak, zatím čauky, ahoj. Ahoj.